práci, už se můžete pustit. Jdeme ven, dobrý, pohodě. Nemotáš se? Pozor, upadneš malinko, tam tím směrem, jo? Samozřejmě s autem po dvou kolech, hlavně jen to před nohou. Tak, jestli proti sobě bych stojil na auto. Jedem taxi, to ano, pořádně se držte námi, jedeme taxi, tak to půjdeme hezky dolů, opla, krásný, paráda. Tak jo, dámy, už se můžete pustit, půjdeme ven a zatleskáme dámám ještě jednou, poprosím, děkuji za spolupráci, díky moc. Děkuji pěkně, díky. Dobrý to bylo, pěkný, takže děkujeme dámám. Tak kdo tam se děje?